A já jsem Maki a vítám vás v další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme story jako uprchlík nebo něco takovýho. A jdem se do toho rovnou vrhnout. Samozřejmě tady na začátku máme vlak. Jo, dneska tady máme vlak. To je myslím, že snad premiéra, kdy pojedeme na nějaký story vlakem. Počkej, ty jsi tam vezla? Jo. Dobře, tak už jsem tady taky. Dobrý, ale Nemůžeme se sednout, ale vypadá to hodně dobře. Sice nevím, jestli takto vypadají nějaký vlaky. Spíš asi jako metra bych řekla, než vlaky. Ale budiš, jestli nějaký takovýhle vlak znáte, tak tím líp pro vás. Já vím, že vlaky takovýhle jsou jako takový jako lokálky, že to jsou, tak to jsou v tom Japonsku. Dobře, tak to tady u nás není, no. To není. Tady to u nás není. I když u nás taky takový ty malý vláčky, tak taky jsou takovýhle. U nás. Já teda takovýhle vůbec neznám. Já vím, že když jsem jel jenom nějak se školou, jak jsem to tam viděl. Je, počkej, já mám si vzít. To sakra, čím jsi to jel? Co si mám vzít? Taková ta lokálka. Je nějaký... to nestělem. Je. Musím říct. To je hezká holka. Instruktorka vlaku. Teda, tady na tomhle tom ksichtě, kde jakoby mluví, tak to už moc hezký není, ale tady je celkem hezká. A má dokonce i mluví jako v té hře. No, vidíš. Ale máme kliknout tady na ten baťoch. Tak jo, počkej. Vždyť se to jenom nadzvedlo. Možná to fakt jenom tak, že se nadzvedává. Zajímavý. My jsme chtěli rovnou jako nějaký, jak to říct, zavazadlo, který bohužel nemáme. Já jsem si ho chtěl právě vzít, no. Ha, tady někdo je hungry. Já se nemůžu hejbat. No, vidíš to, že jsi hladová, tak... Se nemůžu hejbat, prostě jo. Už další krok nezvládnu. Jinak nechci nic říkat, ale už od začátku jsme tady čtyři jenom, už jo. Jenom tři. To si děláš srandu, holka se odpojila. No, očividně už teďka na začátek jí to přišlo nudný, zatím mě se to líbí, zatím to není nudný. Je to vlastně od tvůrců, co jsme teďko točili nedávno ke mně, něco? Takže, aspoň nice. Vůbec nevím. Máme jít sem. Proč dej takový, my to budeme muset asi uklidit. Píšťalka. Maki. Dobře, tak už nepískej. Na to klikat nebudu. Počkej. Ale ovladač, sklenice se točí. Zahrám si flašku. Jde na to. Slíkáš se? Ne, šlo to na tebe. Ne. Jo, šlo to na tebe. Ne. Dobře. No, co? Protože najednou už není moc tak hladovej ten týpek. Jo, je. Sněz burger. Ne, já hraju flašku místo toho. Já ho radši jíst nebudu. Škoda, že nemůžeme sedět naproti sobě, Maki, že bychom mohli hrát tu flašku. Hold, každý prostě musí sedět sám, což asi teoreticky tady místo nevím pro kolik lidí, ale užívám si stolek pro sebe. A když by bylo vtipný. On to žere. Já jsem to sežal. Že nikdy nevíš, třeba já to je úkol. Já ne. Jestli to teďka bude na mě. Proč je najednou tma? Kde je ta ženská? Zmizela. Jo, je tady dobrý. Nejlepší by bylo, kdybychom my dva hráli tu flašku, tak jako jak by to dopadlo, že jo? No, jako tam třeba mít víc lidí, že jo? Jo. Ok. Ježišmaky, tvůj krk prej pálí. Já ho nejedla. Ano, food poisoning. Super, mám na heal. To bylo určitě proti tomu, že jsem to nejedla. Find EpiPen. Nevím, může mít i tam jako dozadu. Nepískej. Nebudu pískat, může mít i dál, zase zpátky, jo, můžem. Zkus to najít. Teda musím říct, že je pěkně nepříjemný, jak, to je možná, jo, mám to. Super. Jasný, já si najdu prostě lék sama pro sebe. Jo. Jo. teďka teda budu už jako vyléčená, jak bych asi řekla. A zase jenom ty, vlastně já jsem to snědl, ale ty jsi byla ta. Jo. To je asi zákon schválnosti lidi, radši to budeme příště jíst už. Jo. We need to find a hammer to knock down. Jasně, musíme najít kladívko. Mám. Ty zmetku, já jsem byl vedle toho. Něčem jsem aspoň rychlejší než obvykle. Jo, ha, tak to dám zničit, pojď. Jo, ale je dost, mě je teda dost nesympatický, jak je tady ta brutální tma. No my právě jdeme tady ven, nebo do té další místnosti, abychom nahodili právě tu elektřinu. Jo, tak. Tady by tady snad mělo být něco s elektřinou. Už jo, ale tady nahoře. To bylo. Tady. Mhm. Jsou pojistky. A? Je. Yeah. Máme tady týpka, který je zahalený nějakou, nevím co to ponožkou. Je. Ponožkou. Punčochou, nevím. No, je to... je fakt divná. Oh. Je to teda ten týpek, který řídí vlák, jo, pro info. Dobře.
nějaký jakože zmatený, nebo jak to říct, no. A, dobře, switchnem to, pojď. Klikám už na to, dělej. Na co, jo, na tohle. Furt nic. No. No, vidíš, zvládnu to. Ještě ne, počkej, Ečko, jo. Tak až teď. A už bude světlo? Světlo! No, světlo, takový to světlo, nesvětlo, jestli víte, jestli jezdíte vlakem, tak ne, vždycky v každém vlaku je strašně super světlo. Hele, Maky, najdeš mě. No, vidím tě. Byla ti vidět, jak to říct, chtěla jsem říct hlava, ale bylo to oko, neboli brejle. Ale je to fakt divně, kým můžeš procházet. Jo. A tímhle ne. Tady ne. it's time to sleep. Máme teda sleep, Maky, pojď do postýlky. Do postýlky, jo. A typuju, že jo, jenom tyhle ty čtyři a Maky zívá. No protože už máš jít do postýlky, tak zvíváš. No vidíte, to je celkem tematické. Celkem tematické. Já budu nahoře. Sakra, mě tak vadíte, ofino. Celkem tematické, Maky, naprostě už rychle jdem do postele. Ale jo, fakt spíme? Všiml jsi, že po každým nějakým story nebo kdekoliv, tak každý má tu stejnou polohu, že snad asi jiná poloha není? Počkej. No. On mě chytil. Co? No, ty mě musíš teď zachránit. Ne, nebudem tě zachraňovat. Maky. Zbytečný. Já se nemůžu hejbat, no vy to musíte dát, no. Já nemůžu ani koukat na vás nic. Joha, já se toho, joha, já chcípám. Jak to? Kudy teď? Jako po okraji? Já právě tam nevidím na vás, já vůbec nevím co jako. Já vůbec taky nevím. Kašlu na to, skáču. Jo, dobře, tak teďka chvíli čekám, jo. Teďka už to je fakt nebezpečný. Já se kašlu na to a kdy tě mám? Tady jsem. No, kdy tě mám. Možná ještě on to musí dodělat. Vždyť on tam ani není. Na té cestě. What the fuck? Takže jo, my už jsme sami dva. Aha. Maky zakrádila zpě. Juhu. Dobrý. A, ne, už zase ne, chce ti ukrást ty vole vlasy, vidím. A jo. Asi nemá vlasy, tak tě chce vzít. Počkej. Počkej, on teďko, že ti dává možnost buď mě zachránit, nebo ne. Nebo vás. Zabít, zabít. Maky. Dobře, tak ne. Škoda. What the fuck? Zabít! Ne! Dobře, tak ne. No, make your choice. Tak já tě zachráním, jo? Jo. Yeah! Udělala bych to naopak, jo? Hele. Ne. A ty tady nejseš? Jsem. Jo, seš. Já byl... jsem byl v té holce. Já byl v ní. Červená s červenou moc k sobě neladí, jo? Máme skočit tak, jak jsme nikdy v životě ještě neskočili. Yeah. To je všechno? Jupi! Ne? Jinak všiml jsi si, jak je tady za náma to zlatý, nebo žlutý lano, jak jako z něj jde jakoby elektřina, nebo co to je? Jo. Jaj, ježiš, obíčko, hele. Vždyť to jsem měla celou dobu. Kade, umírám, dobrý, dal jsem to. Božka, ono se to hejbe. No právě. Tam nemůžeš, běž, dělej. To jsi řekl pozdě, já už měla málo životu. No tak logi. Když jsem tě zachraňovala. Ježišmarja. Jo. Au, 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 skákej. What? Já neměl na tebe čekat. Maky, já nemám robuxy. Mě to portuje do lobby. Jaj. Dobře, tak já jdu dál. Maky, je to na tobě, já nemůžu už dál pokračovat. Dobře, tak ne. A kam teď? No, nevím, musíš to dokončit ty teďko, no, já bohužel. No jenže já nevím, co mám dělat. Jako, co tady, jakože... What the fuck? Já nevím, co tady mám dělat. Dál jít nemůžu. Takže teoreticky jsem se dostala dál. Vůbec nevím. A co to máš nahoře napsáno? Look around. Máš se porozlínout kolem. K čemu mi to bude? Nevím. Že tady jsou takový ty hrací automaty. Pro dva a já jsem tady jedna, takže to stejně hrát nemůžu. Jo, takže smůla. To chápu. Hledám klíč, jestli tak koukám. Find coin? Jak jako mám hledat coin? Jako kde ho najdu? No vůbec jo, tady nevím. Je coin. Už ho mám. To je vždycky takový dementní. Jak se to vždycky tam spawne až potom, co vlastně ti to dá ten čas, že to máš hledat. Ne, nemůže to tam být prostě dřív. Naštěstí to bylo fakt viditelný. Jasný, jo. Ha, mám to dát do mašiny. Já bych to tam dala, jako jo. Ale ono to jako prej nechce.
Place the machine, já to tam, jo, počkat, jednička, takhle to tam dám. Dobrý, už jsem to tam dala. Klikání nám nestačilo. Ježíš Mare, já jsem teďka někde v... Shit. Normálně tady máš normální oby a normálně ti tady to padají barely. Jo, aha, já nepřeskočím ani to první. Dobrý, ne? Dobrý, vrátila jsem se. Dobrý, už to přeskočila jsem, v pohodě, žádný dráma. V pohodě. V pohodě, já si taky myslím. Au! Dobrý. Teďka musím až tamhle, jo. Ty si přejeď. Je jasný, tady je víc unikových, nebo unikových, jak to, jakoby spíš, jak si to můžete zkrátit. Au. Ty vogo, jestli teďka na mě spadne jeden barel, tak jsem mrtvá. Tady strašně, jakoby, jak to říct, strašně vám rychle ubíhají ty hápka. A opět tady mám našeho týpka. Okej, okay, tohle jsme našli. Je nejhorší na tom to, že já ti nemůžu ani to. Ani já jsem teďka hledala žebřík, jo, tak už můžu utíct. Právě. Jsem teda jakoby na vlaku, který vlastně jede sám. No. Jede sám, jo, tady prostě není žádná lokomotiva, nic. Prostě jede sám. A očividně, jo, vylezla jsem na ten vlak a co teď? Asi bych řekla, že to bude konec. Nevím, jestli jsem jasný. Pokračování příště. OK, přežila jsem, Vinda sice umřel, to nevadí. Některý pasáže kecasí bych tam ani nemusela mít, znáte mě, ale OK. Doufám, že se vám to líbilo. Tady to hezky ukončím. Hezky jsem to dohrála, Vinda sice ne, to nevadí. Hold, trošku jsem utratila více Robuxu, co se dá dělat, já to nemám ráda, ale nic jiného mi nezbylo. Co se dá dělat? Ano. My se uvidíme do všeho, takže se mějte krásně a čus. Čus.